Takže ahoj, já jsem Dave, vítám vás u nového videa. Dneska tu máme video ze hry OMSI 2, což je autobusový simulátor. Jsme tady na mapě Kojetice s autobusem Solaris Urbino 18 čtvrté generace. Jsme tady na konečné na výzkumného ústavu a dneska se projedeme linkou 3 až na autobusové nádraží. Tak, máme za minutku odjezd, takže si zavřeme dveře a můžeme vyrazit na zastávku. Snažil jsem se video aspoň doplnit tady kamerou na volant, tak snad se bude líbit. Tak, co se týče mapy Kojetice, tak je to její druhá verze. Je to myslím už verze 2.1. Tak si jenom dá pozor, dobrý. Je to verze 2.1 a tato verze myslím vyšla v roce 2018, pokud se nemýlím. Dále se mapa už nějakým způsobem nevyvíjí, ale i tak je to za mě jedna z nejlíp propracovaných map, co se týče české tvorby, takže já si ji vždycky rád zahraju. Jinak tento autobus je od autora Sobol. Je to, dá se říct, placená verze, protože je dostupný pouze na Patreonu. Členství na Patreonu nabízí Sobol, myslím, za 100 korun měsíčně. Možná za míň. Teď přesně jsem jistý, odkaz dám do popisku pod video. Tak, máme odjezd 12.27, takže můžeme vyrazit. Autobus má aktivované i hlášení, ale mám pocit, že automatické. Příští zastávka železniční stanice. Takže přestup na vlakové spoje Českých drah. Takže nevím, jestli to nebude dělat nějakou neplechu, protože já to tady jsem teďka zmačkl manuálně. Tak aby to nezahlásilo zastávku dvakrát. Uvidíme. Železniční to se přesně stanice. Stalo. Přestup na vlakové spoje tak, Českých to drah. Spravíme. Příští zastávka. Hamplova, zastávka na znamení. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Já si radši zastávku hlásím manuálně. Navíc tahle mapka má hlášení po vzoru pražské dopravy, to znamená, že nejdříve před příjezdem zastávky by se měla zahlásit aktuální zastávka a potom hned další zastávka. Tak chtěl jsem říct, že mapa je trošku náročnější, takže se to bude v nějakých úsecích možná maličko sekat. Přece jenom nemám nejnovější počítač. A pořádně jsme se ani neprohlédli autobus. No, tak to bychom možná v nějaké zastávce, pokud budeme trošku nadjetí, tak bychom si mohli v nějaké zastávce autobus aspoň trošku prohlídnout. Tak. Ještě se tam radši takhle podívám. Tam neuvidím stejně. Špatný pohledy tady jsou nastaveny v tom autobuse občas. Jak peku, ve kterým je i tenhle autobus, tak je několik verzí. Je tam kratší Solaris Urbino 12. Je tam taky 15-metrová příměstská verze a různé motorizace, to znamená autobus na plyn, dále je tam elektrická verze a naftová verze. Je tam hodně modifikací, takže opravdu doporučuji si tenhle autobus zakoupit od Sobola. Jak říkám, není přímo placený, že by to byl placený addon, ale tím, že na Patreonu, kde je členství placené, tak je de facto placený. Je stále ve vývoji, nevím, jaká to je ta verze. Teď si nejsem jistý, jestli to není. Teď bych kecal, myslím 1.21. Je stále ve vývoji, je to jedna z, teďka z nejnovějších verzí, co on vydal na svém Patreonu. Tak, tady je zastávka železniční stanice. Otevřeme dveře. Funguje tady ta poptávka dveří, což je fajn. Tak, takhle to vypadá. Na panelech je teda bohužel panely nepodporují diakritiku.
Podíváme se dovnitř. Ten autobus je zpracovaný velice pěkně. Je maličko náročnější, ale opravdu se vyplatí. Tak. Můžeme odjet, máme půl minutky zpoždění, ale to nevadí, to doženem. Tak, na téhle mapě se jinak ještě nachází linka 6, která vede ze sídliště Masarykova třída sídliště do Žlípku, jmenuje se to ve Žlípku zastávka. Je to o dost delší linka než linka 3. Hamplova, zastávka na Znamení. Příští zastávka Bavlnářská, zastávka na Znamení. Tak. Tady je zastávka Hamplova, ta je na Znamení, tu můžeme teda v klidu projet. No, jinak jste si mohli teda všimnout, že tohle je první video na mém kanále, teda první komentovaný video. Ještě jsem vydával, myslím, 3 díly. Ještě se ohlásí zastávka. Příští zastávka průmyslová zóna. Ještě jsem vydával na mém kanále sestřihy z Counter-Strike. To bude pokračovat. Mám i Twitch, tak pokud byste chtěli občas vidět nějaký živý přenosy, většinou hrajem teda CSko na těch livestreamech, tak můžete samozřejmě navštívit tady můj Twitch. Tady na YouTube chci vydávat pravidelně nějaký videa z Eurotracku, z OMSI, ale taky právě nebo třeba z Minecraftu, i Minecraft mě totiž taky hodně baví, ale taky z CSka něco občas vydám. Bohužel s většinou her, co jsem právě řekl, tak musím počkat na nový počítač, který si plánuju koupit. Tak doufám, že to klapne. Tak, zastávka Bavlnářská. Tady se zastavil docela špatně, protože zastávka je v kopci. Tak, v pořádku. Příští zastávka je teda průmyslová zóna. Jak říkám, tahle mapka je fakt zpracována hodně pěkně. Vlastně prostor železniční stanice, kterou jsme před chvilkou opustili, tak byl kompletně předělán ve verzi 2.0. A velmi se to tam povedlo. Nový nástupiště, celkově ten prostor je tam větší. Průmyslová zóna. Příští zastávka Masarykova třída sídliště. Po té průmyslové zóně právě pak následuje taková obytná zóna. Říkám, tak je to tam pěkný, pak je tam udělaný takhle pěkný náměstíčko. Tahle mapa byla vyvíjená, pokud se nemýlím, týmem z omsi.cz, což už je teďka takový mrtvý server, mrtvý web okolo OMSI. Mapku právě vyvíjeli oni a lidi hlasovali o různých částech mapy, třeba jak bude vypadat autobusový nádraží a tak dále. Na autobusový nádraží právě míříme, takže si to tam ukážem. V nějakým dalším videu bychom mohli natočit linku 6. Tak, tady zastavíme, tady teda není vždycky moc prostor na to zastavení. Se můžeme podívat tady. Ty auta parkují fakt jako hodně blízko. Je to spíš tady asi pro solový autobusy, ale když mi se jezdí dobře s tím kloubákem. Ono pokud člověk jede normálně, tak se to dá i s tím kloubákem. Tak asi musím podívat, jestli jsme neodjeli. Ne, dobrý, máme ještě zase půl minutky zpoždění, ale doháníme to pomalu. Můžete vidět, prostě bohužel občas to načítání té mapy jako trvá. Ale co se dá dělat? Doufám, že na novém počítači to bude lepší, ale ono OMSI je celkově blbě optimalizovaný, takže to prostě jde hůř. No. Masarykova třída, sídliště.
taková nepříjemná přednost v jízdě. Můžeme jet. Tady je to takové slabší, to já musím říct, jo, tady okolo toho mostu je to takové prostě slabší, co se týče detailů, jo, tady nalevo vidíte, že už nic není. Ale jak pojedeme čím dál víc do středu města, tak tam je to hezčí a hezčí. Tak na zelenou šipku doprava. Krásně. Jinak teda hraju na volantu Logitech G29. Opravdu komu si doporučuji jakýkoliv volant, ale nějaký Logitech G27, popřípadě G25 ideál. Já jsem měl G27 a poměrně nedávno jsem to vyměnil za G29, protože přece jenom je to modernější volant, vypadá za mě líp. Přišel teda o tlačítka na řadící páce, ale nahrazuje to docela do tlačítkama tady právě na volantu. Já ještě třeba hraju Assetto Corsu a tam se ty tlačítka fakt hodí na tom volantu. Tak a jenom se podívám, jak jsme na tom. 12.36, jo, dobrý, můžeme. Tak, všichni, svítí mě teda ještě stopka, že někdo chce vystoupit. Já radši otevřu dveře, nevím, jestli poptávka a poptávka nezafungovala úplně dobře. OK. Aha, měl jsem aktivovanou. Jo, teď si někdo otevřel zvenku. Zajímavé. Tak přichází asi nejnáročnější část mapy. Na Příkop je příští zastávka náměstí. Jak uvidíte, tak tady se to hodně bude sekat. Ale snad to nějak přežijem. No, tady mám prostě 16 fps, to je prostě bohužel, no. Tak, tady je vlevo zelená šipka, musíme si nadjet tak, abych na ní viděl. Ještě kousek, tak super. Tak počkáme na zelenou šipku doleva a pak to tam střihnem, protože tady, už tam svítí. Tady zůstat teda nechci. Tak, paráda. Tady máme zónu 30. Takže tak pojedem. Jinak tady už v tomhle úseku neukázal jsem vám teda tady nalevo byla smyčka Masarykova třída sídliště. Tady už teďka jedeme aspoň chvilku po. Tady vlastně máme společnou cestu s linkou 6. Tak na Příkopě zastávka. Teda docela mě štve, že nefunguje to tlačítko. Když smačknu automatické otevírání dveří, tak sice cestující si navolí, otevřou se dveře, ale po vymáčknutí toho tlačítka by se ty dveře teda správně asi měly zavřít. Já ještě je tady musím manuálně zavřít červeným tlačítkem. Jako není to nic tragického, jo. Dá se to přežít, ale dle mě by to tak mělo fungovat. Kámo, ale ty máš přednost, tak jo. No dobře, no, tak. Tady teď byla taková špatná situace. No vlastně. Jo, on dával mě přednost jako protijedoucímu, já přednost zprava, ten žlutý přednost zprava. Byla situace. Náměstí, příští zastávka, Cíglerova. Je to fakt taková pohodová mapka, fakt tu mám strašně rád. Ještě mám rád mapku Středočesko. Středočesko je taky fajn, ale tam teda musím říct, že je to docela dost náročný právě, no, na ten počítač. Tam bohužel někdy počítač vůbec nestíhá a jsem rád, že mám třeba 20 fps, no, v nějakých částech. Tady mám teďka 22, 23, ale jako na to OMSI to je hratelný, jo. Jako v jiných hrách samozřejmě si to nedokážu představit, ale v tom OMSI to prostě už si na to člověk zvykne. Tak tady máme takovou
takový nepříjemný nájezd do zastávky, aby jsme s tím kloubákem byli celý v rubníku, tak si musíme hezky najet. Co nejvíc přesně, ale nechceme samozřejmě najet na ten obrubník. Nedočkavci už chcou nastoupit. Tak, povedlo se to docela pěkně, si myslím. Tak jim otevřem. Podíváme na super. Jo, povedlo se to parádně. Parádně jsme zastavili. Tak, máme minutku zpoždění. Ale to bychom možná ještě mohli dohnat za nemocnicí. Tam je takový delší úsek, pak k Penny Marketu. Tak, teď, pokud se nemýlím, bude zastávka Cíglerova. Ano, Cíglerova. Bude zastávka nemocnice. Tam jsou dva nástupní ostrůvky. A každý je na jiný směr a teď já upřímně zase nebudu vědět, jaký směr je. Cíglerova. Je ten můj, no. Zastávka nemocnice. Tak, tady občas máme s chloubákama problém, protože tady teď stojí ty auta docela dobře, bych řekl. Ale pak tady je taková prudká levotočivá zatáčka. Tady na křižovatce přede mnou. A to teda, tady se občas vytočí, tady si člověk musí najít hodně doprava. Nám nejede, můžeme jet. Uvidíme, jak to tady je. Stojí tady auta. Ale nějak bychom se mohli vytočit. Ještě navíc tam je zeď. To snad se neopřem ani o tu zeď. Aj o tu zeď. To by mohlo možná být, co? Ty brďo. Úplně krásně. To byl jako takový asi nejtěžší úsek, no, tady. Dá se to tady projet i s Van Hoolem. Tříčlánkovým. To už jsem taky zkoušel, ale vždycky je to trošku challenge, no. Tak, tady od naproti by nám přijížděla linka 6, a to trošku bere zkratkou, najede právě přes to náměstí. A tady už se zase napojujeme vlastně na stejnou trasu. Linka 6 je vlastně teda, to už jsem asi říkal, to je nová linka od verze 2.0. A ta jede teda až do Žlípku. Ta projíždí hodně zajímavýma částma tady toho města. Tak, zleva nic. Zprava taky. Tak v pohodě, zase si trošku nadjedem. Pořád máme minutku zpoždění. Takže ta linka 6 jede například přes dům pro seniory. Jede tam ještě přes kliniku. Tam je taky zajímavý úsek. Tam se to rozděluje i, že od té kliniky jinak jedou autobusy kloubové a jinak jedou autobusy solo autobusy. Tam je to rozdělený i v jízdním řádu právě. Tak, ten nám tam stojí za zadkem, takže a svítí nám stopka. Tak to bychom ještě měli pustit. Tak sorry kámo, ty si ještě počkáš. Poptávka dveří, bohužel, no. Musím si na to dát bacha. Tak, vypneme poptávku a konečně jedem. Tak, tady bohužel takový zmatení, ale asi bych to správně udělat neměl, ale ještě jsme byli, dá se říct, v zastávce, tak si myslím, že to nebylo tak hrozný. Tak, tady je ještě špatně udělaný pro ty auta, tady bych měl mít přednost jakoby já, ale oni tady bohužel přednost nedají. Nemocnice. Příští zastávka Masarykova třída. Velký dvouproudový kruháč. Tak, my tady sjíždíme. Za chvilku bude zastávka nemocnice.
teda budu si muset vzpomenout ten ostrůvek, ale já si myslím, že mám levej. Nejsem si jistý, musím to potom ještě zčeknout, možná i na navigaci. Vidíme. Máme delší úsek, tady to můžeme rozvalit na 60. Ale hned tady zase máme semafor. Tak. Schválně, jestli vás tohle video z OMSI 2 baví, tak bavilo, tak určitě mi dejte vědět do komentářů. Můžu natočit i nějakou jinou mapku. OMSI hraju už poměrně dlouho a mám na Steamu na tom nahraných nějakých 850 hodin, což je docela dost. Když ono prostě, když někoho baví městská hromadná doprava celkově, tak je to fakt super hra. Graficky není bůhví jak dobře zpracovaná, jo. Ale... A tady možná najdem... Ne, jsme na obrubník, je to dobrý. Ale hra není nějak dobře graficky zpracovaná, to jsou všechno malované textury, ale... Ale ta hra je těma funkcema, co ty autobusy můžou nabízet, tak je prostě super. Jo. Je do toho plno českých addonů, plno skvělých placených addonů. Tak, máme levej ostrůvek, uvidíme kam je, máme levej, super. Tak, někdo chce vystupovat, já radši otevřu manuálně všechny dveře bez poptávky. Tady můžeme i vidět, jak lidi nastupují, tady by právě někde mě, tady by měly fungovat ty automaticky zavíratelné dveře aj. Já vím, že mě to tady fungovalo, ale asi to bylo u jiné verze. No. Bohužel, nevidím tady žádný tlačítko. Jak právě je pěkný, máme teda 2 minutky zpoždění, ale ukážeme si přední dveře. Ale to jsem nechtěl. Tak. Můžeme vidět i ten letkový pásek, když zavírám dveře, tak se zbarví červeně, celý se tady tak probarví. Autobus je udělaný fakt pěkně. Tak zavřem si. Tak můžeme vyrazit. Takže opouštíme nemocnici. Tak zleva dobrý. Zprava máme provoz, tak si počkáme, možná jsem si nadjel trošku moc, ale ono to nevadí. Tak jinak taky bych chtěl vydat nějaký videa z Assetto Corsy, Competizione. Nevím, jestli z vás někdo tady hraje Assetto Corsu. Masarykova třída, Penny Market. Příští zastávka Olomoucká. Ale je to úplně, Assetto Corsa je úplně skvělý závodní simulátor. Hlavně to její pokračování, Assetto Corsa Competizione, tak graficky úplně na špici. Ty modely, nastavení vozu, tak všechno propracovaný úplně krásně. Já mám Assetto Corsu i tu jedničku, tu originální hru. A tu musím říct, že teda modeři hodně udržují při životě, protože je to pořád jedna z nejlepších simulací, co se týče řízení aut. Někdy má vyjít Assetto Corsa 2, tak na to jsem hodně zvědavý. Vím, že se o tom někdy psalo na webu, tak uvidíme. Každopádně tady teď jsme najeli na prudký stoupání. Nahoru k Penny Marketu. Tady trošku určitě vypočujeme do toho levého pruhu, ale tady se to bohužel nějak nedá, protože tady napravo je hned takový rantl, teda takový rigol, takže tam najet opravdu nechcem. Ale teď nevypočujeme, tak super. Co mě překvapilo, jak, teď jsem chtěl říct, jak ty FPSka docela teďka dobrý. Jasně, tak jsem to asi zakřikl. Ne, ale ten autobus taky, jak říkám, je trošku náročný a mapka poměrně taky, ale jako
Zatím nic hroznýho. Tak, teď nám to tady moc nechtělo podřadit, ale nakonec podřadil. Tak, ty jsi nám tam pěkně najel. Tak jeď. Tak, tady máme Penny Market. Bohužel poptávka teda nefunguje asi zevnitř. A pořád nám tam stejně svítí. Se někdo před ním? Nevím. Zvláštní. Tak si to zavřem. Tak. Aha, ještě bych mohl vypnout tu poptávku. Tak. Následuje teda zastávka Olomoucká, což je předposlední zastávka na téhle lince, a pak už zhůru na autobusový nádraží a končíme, no. Taková kratoučká linka, ale hodně pěkná linka. Olomoucká, příští zastávka, autobusové nádraží. Tak, tady třeba u téhle křižovatky absolutně nechápu, proč ten směr, co je tam zprava, tak nemá to místo pro zastavení posunutý trošku dál. Tady musíme najet trošku i od toho vedlejšího. Teď už tam máme auto, který odbočuje navíc doleva, takže tady asi najedem bohužel na obrubník, tady se to jinak nedá. Určitě tím zadním článkem asi najedem. Nenajeli jsme, tak dobrý. Tak to jsem to čekal horší, protože většinou tam najedu, když mám ten kloubák. Ale teďka nějak jsem to teda zvládl, tak super. A tam by to stejně jak u toho vjezdu na nemocnici mělo být prostě trošku posunutý, no. Tak, otevřem. Tak a následuje teda poslední zastávka, zase bych si mohl vypnout tu poptávku. Tady vidíme pěknou sorku. Jinak na tenhle autobus teda nemám ten repaint kojetický. Bohužel jsem ho nesehnal a já repainty moc dělat neumím. Jednou jsem si udělal na Van Hool, dopravní podnik města Prahy. Konečná zastávka. Prosím, ale to byl můj takový pokus. Jako nebyl špatný podle mě ten repaint, ale nebyl 100% rozhodně ne. Takže jsem se do toho ani teďka radši nepouštěl. Tak a tady už pomalu přijíždíme do areálu autobusového nádraží. No, vidíme tady hned jsou zastávky. Plus vzadu, tam napravo, jak stojí ty autobusy, tak tam jsou odstavné plochy. Jinak linka 6 teda pokračuje tam rovně. Vlastně odsud tam nahoru je to nový úsek. A my jedeme tady doprava. Tady konečnou nemáme, ale ještě tady vpravo. Ještě tady prudkou zatáčku doprava. Tady máme u toho označníku, máme konečnou zastávku. Tak, super. No a to je celý teda. Tak, my počkáme, až lidi vystoupí. Jo, děkuju, že mě procházíte autobusem. Paráda. Tak. Fakt pěkný model, ještě si tady zajedeme na, asi to dáme za tu sorku tam, co? Čeká, já přemýšlím, no. To je tam asi konečná pro dvojku. No tohle je vlastně konečná prostě pro trojku, ne? Manipulační. Dáme to semka tady doleva takhle. Já vím, že tady se aj spavne ten autobus, když začínáte na autobusovém nádraží.
to dáme nějak takhle. Tam je vlastně, tam vpředu je nástupní zastávka. Tam stojíme mimo ten přechod, jo, úplně, úplně super. Tak, vypne motor, otevřem přední dveře. Tak jo, tak jsme teda na konečné, dojeli jsme úspěšně, myslím si, že cesta to byla super. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like, dejte odběr, popřípadě i zvoneček, ať vám žádný další video neuteče. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Tak jo, mějte se, čau.